ve kterém jede velitel zásahu a za ním 2 vozidla Buffalo. Všechna vozidla jsou od rakouského výrobce firmy Rosenbauer. Jde o velkokapacitní cisternu vybavenou nejmodernější hasičskou technikou a vozidlo má hmotnost 35 tun. Dosahuje maximální rychlosti 135 km za hodinu a jeho zrychlení je z 0 na 80 za 25 sekund. Teďka se nám vozidla rozmístí tak, jak rozhodl velitel zásahu, to znamená podle větru, podle toho, jak nám fouká vítr. Současně velitel zásahu komunikuje s posádkou letadla. Teď zahájil zásah vozidlo Panther, které hasí tento motor a ostatní hasiči připravují 2 útočné proudy, které budou dohašovat ten motor a ochlazovat podvozek. Vozidlo Panther již zahájilo hašení a jeho výkon je 6200 litrů pěny za minutu. To znamená, ten zásah musí být velice přesný, jelikož vozidlo má zásobu 12500 litrů, což je na 2 minuty hašení. Vidíte ten levý proud, který mají hasiči roztažený, to znamená, budou pomaličku utahovat ten kužel té směsi té vody s pěnou, tak, aby dostali ten požár pod kontrolu a stáhli ho. Ten druhý proud po pravé straně vidíte, že ochlazuje podvozek a případně hasí palivo, které může vytékat z motoru nebo z křídla pod vysokým tlakem.